listen up. Operation Fairway is being taken over by the USS. Is Major Dick Tarif there? Yes. Okay. He's in command from now on. Tell him to stay put, to be contacted by his superior shortly. Roger. Major, do you read me? Major Degtyarev here. I read you. I've managed to acquire documents about experiments carried out in the zone. Furthermore, we've been contacted by a stalker who's been in the CNPP. His name is Strelok, and he's offered us his cooperation. Roger. Accept his offer. You know what caused our helicopters to crash? Yes, I have the data, and Strelok's information confirms it. The helicopters were hit by anomalies after their locations changed during the emission. The anomaly map issued to the pilots turned out to be useless. Good. That means we have until the next emission. We'll be collected together with the stalker from position B-28. Stingray Squad will be evacuated with you. The birds are already in the air. Over and out. You heard the news, fellas. When we go, stick together and keep the stalker alive. Any questions? Get ready to move. Major, can I have a word? Takže vás vítám. Je to tady. Je tady poslední díl. Mohli jste vidět ukázku, proto jsem taky držel hubu. A je to tady. Je to tak. Je tady poslední prostě díl ze Stalkera. Uteklo to rychle. Nečekal jsem, že to bude takhle rychlý až, ale je to tak. No a já to asi nebudu dál zdržovat, protože tady bude docela velká bitka na konci. A vzhledem k tomu, že nemám moc munice, tak to bude docela dobrý. Takže já se tady rovnou s ním pokecám a vyrazíme asi na cestu už. Tak jo. Jdeme na to, já si ještě řeknu o munici. Ale... Tak, ještě si to tady u něj opravím. Ještě to teda zadarmo. No a my se teda vrhneme na to. Tak. Tak jo. Tak. Jdem na to. Ještě si to... Ne, nepřebiju si to. Tak jo, tak jdem. A je to tady. Zavolá své chlapy a půjdem. Samozřejmě až skončí Pripyat, jakože v tomhle díle. Move out, squad. Tak jsem si pro vás připravil Shadow of Chernobyl. Takže. My vyrážíme teda na cestu. Slyšíte helikoptéry? Tak jo. Pryč z této ohavné díry. Ahoj! Tak jo, teď tady bude pár zombíků. Teda pár zombíků. Já si trošku stlumím zvuky. Mám nahlas, no dobrý. Rozloučíme se i tady s naší koalou. Neboli... Vy víte s kým. A jdeme teda pryč. Opouštíme zónu. Kročujeme pomalu dál. Ježíš, exoskelet. Tak. Trošku jim tady pomůžem s tím. No, je blbný, ale... Tak jo, jdem, sejmu si to. A nejdřív tady jsou zombíci a potom je tady ke konci monolit, no a s ním to bude docela ostrý, protože ten bude mít Dragunovi na střeše, takže docela slušná přesila. There's about a dozen zombies in the building.
V jakém baráku? Ale musí být konkrétnější. Tady v tomhle. Streloku, běž do prvního. Ho. My jsou všude, koukám. Čeho nic se vyrojej, to je. Za celou dobu hry, tady byl maximálně velký barák. S tama zombíkama, když jsem šel do ty X8. No a teď najednou z ničeho nic se tady zombíků vyrojí, že to nestihám ani počítat. To je prostě zákon schválnosti. Neschovává se tady v tom, že ne. Ahoj. O, ještě pojď jednu, pojď. Bum. Já tu protektu miluju. Tak už to dobře běží. Nezvedej se. Lehni. V klidu. Tak jo. Safe? Nepřišli jsme o někoho. Nevidím žádné ztráty. Pokračuj. Ježíš, to si děláš srandu. No, tady jsou docela dobrý boje na konci. Vlipil, skotině! Na tebe, na! Poučí, skotina! Tak, sej. No, já nemám lékárničky, ale... No, tak to, ale to je dobrý, no. Tak to nepřežiju. No, tak to si ještě zajdu určitě do, pro lékárničky. Zavolej jim. We're on the way. Jo, blížíme se. Roger that. We'll be there soon. Stay alert and follow orders. Já nevím, proč to jistý, tak... Let's move. Serete. Nemíř mi na hlavu. Nevím, všichni jsou ready, jsme připraveni utíct. Vy tady chodíte, střílíte zombíky, jo, kterým utečete. Co je, chci se sklouznout nebo co? Šel jsem psa, ale... No a... Ježíš, ten kontrast, jo. No a určitě jste se všimli mého úvodního rádoby miniklipku. Jo, Snork. Vzniknul tak, že jsem se trošku nudil a... Prostě... Jsem si natočil Stalkera, jak hraje na kytaru. No a docela to sedí. No, ale... Co tam sedíš? Na tebe to nesedí, pojď sem. No a na konci jsem se rozhodl, že udělám pár sestřihů dobrých, takže se můžete určitě těšit. Ale to uvidíte až na konci. Po tady tom videjku, tady právě máme tu velkou anomálii, jak jsem o ní mluvil, že se po ní dá vylíst a tamhle je skrýš nahoře v tom posledním patře, ale to nevím. Tam už nepůjdu. Kontrolér. Don't stop. Keep moving. Já bych rád nezastavoval a šel. Run. Ale já, tady je někde kontrolér, ty vole, nebo něco takovýho. Au. Taky tě bolí hlava jako mě. Huh? OK, run. Pojď. Taky nemůžu, pojď. Ty vole, kde je ten... To není kontroler, to je něco jiného. Jo, teda absolutně nevidím. Monolit. Ale hovno, nehejbej mi s tím. Tak jdeme dál, teda. No, už slyšíme... Dragunov. Tak, jeden. To tady na budově jsou tady prostě všude. Tamhle další. Au. Hezký no. Já to s tou lékaničkou nedám prostě. Já jsem tady v prdeli. Já to nedám. Můžu to ještě zkusit, ale... Bez lékaničky to neudělám ani náhodou. Protože když se zbavím Dragunovu, tak mě sundají pěšáci, co tam běhají L96 a tak dále. Takže... Jsem tak trošku bez šance. Nestřílej po něm. Možná jsem z toho Draguna vzal, tak možná mám taky šanci, ale zdaleka pochybuju po něm.
Ergot, ty seš nesmrtelný, máš neprůstřelnou hlavu nebo co? No, si myslím. Já už mám dvě mrtvý. We can't wait any longer. We're leaving in 60 seconds. Už mi běhá čas, já už musím, já jdu. No, oni to nepřežili, chlapci. No, takže máme tady trošičku jiný konec. Tohle se nedá bez lékárničky, tohle nedám ani náhodou. Jo, jeden to přežil. Jo, přežili to všichni, tak dobrý. No jdeme dál, nezastavujeme se, ty vole, já to tady nepřežiju sám. Jdem, vůbec tady nebudem. Jdeme k helikoptérám a tady bude tedy, pokud to teda vyjde. Jo, to tady musím vlastně vydržet ten časový limit, no, který to nepřežijem to, my to nedáme, ne, utíkej, no, ne. Oh. Tak jo, je tady teda menší ukázečka. Major Tikhayev, we're ready to go. The Stalker and the Stingray squad are dead. Prepare for takeoff. No, tak cíplek všichni, no. Tak jo, no. Škoda. No a jsme tady. Takže toto bude osudové rozhodnutí. A já dávám ano, abyste viděli ukázky a toto je absolutní konec celého Stalkera. As a reward for successfully completing his investigation, Dektyarev was offered a promotion to colonel and the position of mission coordinator. He declined the opportunity to work at the HQ and submitted a personal request to get the information about the development of psi devices obtained by Dektyarev alerted USS commanders. All the information gathered on X-designated laboratories was removed from military archives and filed as top secret. All personnel working in the zone were ordered to prevent the disclosure of information about the laboratory. Several experimental samples were made on the basis of technical documents for item 62. Following a set of test trials, it was decided not to go ahead with large-scale deployment of the weapon due to the high cost of ammunition. Nonetheless, it would be reasonable to assume that further development of the Gauss rifle is ongoing. Skadovsk became home to any and all who could reach it. Fierce Stalker resistance did not stop the bandits from making regular and ultimately unsuccessful attempts to establish their so-called order on the ship. Despite this following the destruction of the Bloodsucker lair, it's unlikely that anything could significantly change the state of affairs on the Skadovsk. The old ship became a temporary center of stability. In the ever-changing, a fragile balance was reached between freedom and duty squads at Yanov Station. Tired of the endless struggle, fighters of both factions started leaving their squads and joining the Free Stalkers. The scientific expedition, organized by Professors Herman and Ozersky, was a success. The data they collected facilitated the development of groundbreaking medicine and technology, which prompted the Ministry of Education to allocate additional funding for Gary's stories about the Army's fate scared stalkers away from Pripyat. The few who dared to venture into the city ran into inexplicable phenomena, which added further dark strokes to an already gloomy picture of the dead city.
The legend of the Oasis stopped being a legend. The identity of those who managed to find a way to the secret anomaly became an increasingly regular topic of conversation among stalkers. Despite this, the number of adventurers trying to find it remained high, something the bandits were quick to take advantage of, with constant offers to lead stalkers to the Oasis, which the area around Yanov Station continues to attract growing numbers of stalkers. The lack of dangerous mutants and abundance of anomalous areas have led to the area being referred to as a treasure trove, with increasing regularity. Rumors of Zulu's fate reached the leader of duty, General Voronin. Counter to most expectations, Voronin decided to posthumously award Zulu with the Silver Shield, duty's highest decoration. Stalkers at Yanov Station still think of Vano now and again, recording his lightheartedness and skills. While some aspects of his life are usually up for debate, one thing is clear. With his luck, looking for a few noticed Strider's disappearance, his desire to work out a way of helping people who fall under the monolith spell followed him to his grave. The list of casualties suffered in the course of Operation Fairway was amended with yet another name. Senior Lieutenant O.N. Sokolov died in the line of duty. A group of stalkers was forced to seek shelter on Noah's old barge during a particularly powerful emission. When the barge was attacked by a horde of snorks afterwards, stalkers were forced to concede that the barge was as good a defense against mutants as anything they'd seen. Even more astonishing was a litter of pseudo-dog puppies that Noah himself led into battle. Having overcome his alcoholism, Cardin left the Skadovsk. Stalkers said he went to look for his missing friends. Several days later, he returned, suffering from wounds and radiation poisoning. As soon as his wounds healed, he left the zone for the second and final. Strelok's knowledge was lost with him. The information he found at the Chernobyl NPP, which could have been used to gain a better understanding of the zone, remained forever within its borders. It seems the zone knows how to keep its... Colonel Kowalski, commander of the Stingray Group, found his resting place not far from the majority of his squad. Their bodies were taken in by the zone, with nothing but old faded photographs left to remind the country of their sacrifice. Tak jo, toto byl oficiální konec hry Stalker Call of Pripyat. Já doufám, že se vám tato série líbila. Mě určitě nejvíc mě vždycky dostávají na konci ty ukázky. No a rozhodl jsem se, že ty sestřihy asi neudělám na konci videa, takže se nemusíte vůbec na nic těšit. Jak jsem říkal, budou furt těch pět dílů, těch nejlepších scének a tak dále, takže to tam můžu zařadit. A nemyslete si, že se Stalkerem končím. Kdo je se mnou v kontaktu, tak ví, že bude Stalker Shadow of Chernobyl. Takže se máte určitě na co těšit. Pokud jste tu hru hráli, jakože určitě jo, tak víte, co mě bude čekat a nemine. A já budu doufat, že mi když tak do komentářů budete psát různé nápady. Samozřejmě z okolností, v jakém průběhu jsem, nebudu nic dělat offscreen, prostě jak skončím, tak začnu. A já teda doufám, že mi do komentářů budete psát, co mám udělat v příštím díle, a budu čekat jen na ty komentáře, protože já jsem se rozhodl, že v těch komentářích si budete tu hru ovládat de facto sami. A to dvěma způsoby. Za prvé, že napíšete komentář, jakože se mám třeba vydat, že mám zůstat chvilku v Pripyati, že do toho Černobylu třeba ještě nemusím. A když budou dva rozdílný komentáře, tak se rozhodne hlasováním, a to je ten druhý způsob.
Takže kdo bude mít nejvíc hlasů, ten komentář, tak to bude v dalším díle. No a já myslím, že tohle by bylo pro dnešek už všechno. Já teda doufám, že se vám to opravdu líbilo, tak jako mě. A můžete se fakt určitě těšit na to Stalkera Černobyl, protože já jsem na to už hrozně natěšený. Mě se ani nechtěl natáčet poslední díl tady z Pripyati, ale rovnou jsem chtěl skočit na Černobyl, ale říkám, musím to udělat, nesmím načíst dvě hry najednou. Tak jo. Já pro dnešek tady končím z Pripyati. Ukončili jsme to, myslím, pěkně až na to, že nám všichni pochcípali, no tak se stane. Já jsem fakt se neměl lékaničky, viděli jste to sami, to by se nedalo. Já bych tam klidně zůstal díl, ale to by se nevyplatilo a zbytečně bych chcípal. Tak jo, už se dostáváme do hlavního menu a já se tedy s vámi loučím a pokud se video líbilo, tak určitě like a odběr a vy se mějte a čau čau.